Tak dobré ráno, vážení hosté. Já vás vítám na prvním panelu. Hello everybody. A abych prokázala Bohdanova slova, že skutečně se snažili sahat do různých oblastí a mezi různé experty, které reprezentují různé instituce, tak nejprve představím krátce sama sebe a potom dám prostor našim hostům. Moje jméno je Olga Škochová a pracuji pro Institut plánování a rozvoje hlavního města Prahy. A mým aktuálním úkolem po tvorbě strategického plánu hlavního města Prahy v oblasti kultura a kreativita je nadizajnovat agendu v kulturním plánování pro Prahu tak, aby byla integrální součástí plánování města. Takže reprezentuji veřejnou instituci. Co ještě říci? Já jsem se pokusila ten oblouk té dnešní debaty pro vás vyklenout trošku tak, jak se strategicky plánuje. Na počátku se zeptáme na motivace našich hostů, proč oni se věnují kulturnímu plánování. Potom bychom si řekli, co to vlastně vůbec je, jaký je rozdíl mezi těmi politikami top-down and bottom-up. Pak bychom si řekli, kde vidíme nějaký problém. Potom bychom si řekli, jak to chceme změnit. A na závěr bychom se pokusili dostat k tomu, co každý z vás v těch rolích, kterých jste, ať jste občan, politik nebo zástupce veřejné správy, můžete udělat, až se vrátíte domů. Tak to je nějaký oblouk té naší dvouhodinové debaty, abyste věděli, co zhruba můžete čekat. Já jsem přemýšlela o tom, jak naše hosty představit. Říkala jsem si, vyzvu, aby řekli, co všechno dělají. Jsem si říkala, ne, to si každý může přečíst na internetu. A napadlo mě, že obzvlášť v kontextu těch bottom-up politik, které často vznikají v konkrétním místě s konkrétními lidmi a v konkrétních situacích, reagují na konkrétní problém, by bylo možná zajímavější naše hosty představit skrz jejich osobní motivace. Skrz to, proč oni se vlastně začali účastnit kulturního plánování a potom případně, jaký je jejich nejaktuálnější, nejžavější zájem. Tak, já začnu od Michala Hladkého. Michale. Tedy. Jaká byla tvoje motivace jako účastnice kulturního plánování? Z čeho jsi vzešel? Co byl ten počátek a potom, co je tvůj nejaktuálnější zájem? Co se teď věnuješ? No tak já jsem vyštudoval architekturu a mě vždy zajímalo město jako téma. Viac jako design domov. A v roku 2007 vlastně mesto se chystalo na kandidaturu na Evropské hlavné mesto kultury a my jsme se vlastně jako študenti slash absolventi čerství vysoké školy nejakým spôsobom zhrkli okolo nezávislého kultúrneho centra IC Culture Train, ktorého teda Peťo Radkov, asi ho mnohí tu poznáte, šéf bol jeden z členov plánovacej komisie na meste pod primátorom mesta a tak ďalej, ktorí boli zodpovední za to, že ako ten projekt bude vyzerať a čo vlastne sa v rámci toho projektu bude riešiť. Takže ja som sa tam ocitol takým dobrovoľnickým spôsobom a nakoniec sme dali dokopy kandidatúru, ktorá v roku 2008 Košiciam priniesla titul Európske hlavné mesto kultúry a odvtedy vlastne som pri tom projekte. Mm-hmm. A asi všetci viete, že Košice boli Európske hlavné mesto kultúry v roku 2013. To okrem napísania toho projektu, uskutočnenia všetkých tých slúbených záležitosti v sebe obnáša aj povinnú udržateľnosť vzhľadom na to, odkiaľ pochádzajú peniaze na investičné projekty a vzhľadom na to, čo mesto si vytyčilo ako svoju agendu, respektíve pochopilo, že asi investovať do tej kultúry sa naozaj oplatí. Mm-hmm. Takže momentálne pracujem pre neziskovú organizáciu, ktorá sa volá Creative Industry Košice, čiže Košice 2013 sa premenovali na Creative Industry Košice a našou agendou je podpora kultúry a kreatívneho priemyslu v meste. Čiže okrem toho, že pomáhame mestu a regiónu a trochu aj ministerstvu kultúry s plánovaním stratégií v oblasti podpory kreatívneho priemyslu, kultúrneho priemyslu a tak ďalej, máme aj sadu ako keby projektov alebo nástrojov, ktorým to robíme proste na lokálnej úrovni, či už sú to vzdelávacie programy, profesionalizačné programy, programy mobility, kde vlastne od Artisan Residence programu cez programy, keď ste začínajúci podnikateľ v oblasti kreatívneho priemyslu, tak môžete vycestovať, networkovať. A až po programy, ktoré prepájajú biznis s kreatívou, čiže ako keby vytvárame market pre začínajúcich kreatívcov alebo už reálnych kreatívcov. Mm-hmm.
Děkuji, to je skvělé. Krásně vidíme ten bottom-up postup, tedy od někoho, koho nezajímá až tak design, ale zajímá ho město jako celkého fungování, k řediteli instituce, která podporuje rozvoj kultury a kreativní průmysl ve městě. To je, myslím, krásný bottom-up příklad. Emino, co vy? Jak jste vstoupila do kulturního plánování? Jak to začalo a co je váš aktuální největší zájem? Hi, hello. First of all, I would like to thank you for having me here. It's a real pleasure to be in Bratislava and to discuss these issues. This is not very often, I have to say, in many European conferences, the issue how the policies are actually designed are not often questioned, so I really value this opportunity to talk about it. For my personal experience, it's almost hard to remember. It was now quite a long time ago, like 15 years or something. Actually, when I'm thinking backwards, what was not just my personal motivation, but our motivation, because we've been always acting in groups of citizens and groups of organizations, was the simple realization, the simple insight that if we want our own organizations to develop and to flourish and to thrive, if you want, this won't be possible if we don't put our attention to the broader environment. So in order to change the position of my organization at the very moment, no way I'm going to do it just for my organization. I might fundraise for this year more or for second year or whatever, but in the long term, we can only change the conditions of our work if we focus ourselves on the policy. So this was the first, you know, the first motivation. And the other one was also the interest, how you can actually do something for the society or for the cultural development in a way of trying to intervene in a system. So maybe the first thing we tried was, of course, this totalitarian, if you like, approach. So the total system, total cultural policy, everything, we need to change everything. And this was definitely the first wall we bumped in. Okay, of course, we are not ministers of culture, okay? Even the ministers of culture don't have that power often to do so. Let's try to focus on some particular points in the system that will solve some concrete problems. I'll probably talk about it later. But it would also introduce an example of possibility of systematic change. So it is in the same time a strategic approach, meaning long-term thinking, et cetera, et cetera. But with having this in mind that we can put, you know, into the strategies whatever we want, the plans, et cetera, et cetera. But if there is no concrete opportunity and willingness from those in power, meaning political power, money power, whatever, or social power, if you like, which we can claim to have, in a way that there will be no moves. So yes, basically, we started to do with the different initiatives. I might talk about this later on, from networking at a national level, local level, et cetera, et cetera. But it was always the first move, if I might say something concretely, was not to do it alone as a person, but to do it not even alone with your own one organization, but to try to build the networks and collaboration platforms in order to introduce some changes. And what's your actual main interest? Co je váš aktuální zájem? Interest, what you do now. My personal? I mean, what you do in as your job now. Ah, now, I'm sorry. I'm running a cultural center, actually a center for contemporary arts and culture and a for center for youth called Pogon, which means drive and production plant in Zagreb, which is also one of, which is actually the result of a long-term local initiative. So I can talk about it later on, okay. Structure and et cetera. Okay. Tady z toho krásná věc, která zazněla, která se moc líbila. Nejdřív jsme mysleli, že musíme zbořit všechno, ale pak jsme zjistili, že je lepší zacílit se na konkrétní cíle a zároveň je realizovat. Krásné poučení z Eminina projevu. Simon, how was it? What was your motivation and what's your actual main interest? Jak to začalo a co je váš aktuální zájem? Promiňte, já někdy asi skáču z angličtiny do češtiny, protože to je přirozené, tak já se budu snažit to udělat v češtině. Pardon. You're talking too fast. I appreciate it. So, I'm a pretty old man, and I'm dealing with the cultural systems and also the artistic problems and so on from
the middle of the 80s. It was the different social and political system in that time. And it was very, very in a kind, we say in Slovenia that it was the time of the golden era of the production and artistic expression and with all of the fights against the regime and so on and so on. It was a really beautiful time. And in that time, I just began to think and to do something about the culture, something about the artistic way of expressions, and to do some platforms. It was the student times and so on. After, in the beginning of the 90s, of course, when we became, all of us, the members of some crazy capitalism system and so on, we just wanted to change some things. Like Emina said, probably we were in that time too radical, you know. You cannot change things just in 24 hours. I was a member of so-called third generation of artists, producers, and policy-making thinkers, also the critic of the system and so on, the producer of some international festivals and so on. But mostly I just write about things, about also the systematic things about the cultural policy and so on. And I, in that times, it was 97, I became the bureaucrat on the Ministry of Culture. It was very good experience to see what is the view of the politicians and also the bureaucrats, because it's you cannot change things if you don't have on your side the bureaucrats and the politicians. That's mm-hmm. true. Everybody knows that. I've been there for 8 years. It was a beautiful time. Mm-hmm. And we prepared some legislation, cultural legislation. Unfortunately, it is not changing now, because it's 13 years ago we do that. My colleague Vesna Čopić probably will speak in the afternoon about that. She was also the part of the team in that time on the Ministry of Culture. And we, in that time, 10 years ago, decided to make a so-called white book about the cultural condition in Slovenia. And also the parliament just decided to make the strategic act. It was so-called national cultural program. It was the political decision. There is nobody to communicate and so on. If there is nobody to fight with the political decisioners and so on, you cannot do nothing. So I think the answer is somewhere between, you know. Mm-hmm. Somewhere between. Now, in a way, Kino Šiška, I'm the director of Kino Šiška, is the result of this combination of things. Probably after in a few minutes I will tell something about that more. Okay, děkuji vám mockrát. Opět zajímavý moment, který bychom si možná měli vypíchnout. Takže samozřejmě po sametové revoluci nejdřív bylo třeba dělat ty plány na té státní úrovni. A je zřejmé opět, že bylo třeba spolupráce, ne boje vzájemného, ale spolupráce. A teď, když se představí náš čtvrtý host, tak uvidíme, že se momentálně, čím dál tím víc, v posledních letech i v našich zemích, v střední Evropě, ta kulturní politika právě dostává na úroveň těch měst. A teďko, co si s tím ta města počnou? Tak, Moniko, jaká byla vaše motivace vstoupit do kulturního plánování a co je vaš největší aktuální zájem? Tak, dobrý den, já vás tady taky vítám, ještě všechny, tak pro úplnost. Já jsem tady možná z části za to akademické prostředí a z části i za občanskou iniciativu, protože jsem 15 let působila a na drobný úvazek
Ještě stále působím na Masarykové univerzitě, kde jsem se zabývala a zabývám ekonomikou kultury, ale kromě ekonomiky kultury také neziskovým sektorem, zvláště aspekty marketingu, fundraisingu a komunikace v neziskovém sektoru. Potažmo tedy i v tom kulturním prostředí, protože máme takový dvoufakultní obor management v kultuře. No a v době minulé vládní garnitury na magistrátu města Brna, hlavně v roce 2011, kdy tehdejší primátor prosazoval škrty v kulturním politice, protože bylo třeba investovat v kulturním politice, v rozpočtu kultury v městě Brně, protože bylo třeba podle něj a podle teda vlády městské investovat do kanalizací a došlo to do takových extrémů, jako bylo třeba úvahy o zrušení brněnské opery. Bylo to doprovázeno i velmi problematickou formulací programu rozvoje kultury města Brna, který byl zpracován na zakázku dodavatelskou firmou, a což by nebyl problém, tam určitě ta výzkumná část tady toho programu rozvoje kultury ve městě Brně byla prostě podložitelná, byla velmi kvalitní, ale ta návrhová část byla problémová v tom, že vůbec nebyla diskutována s tou odbornou kulturní veřejností. A v té době se vzedmula taková vlna odporu nebo nepokoje té odborné kulturní veřejnosti a vznikla občanská iniciativa Brno kulturní, což je v podstatě občanské sdružení, respektive nově tedy teď spolek, které má mezi sebou, jak už jsem říkala, akademiky, lidi z nezisku, umělce, studenty managementu kultury a managementu umění, zkrátka lidi, kteří mají pocit, že nějakým způsobem můžou něco změnit a něco ovlivnit. V podstatě jsme ještě za minulého režimu se asi jako trošku zviditelnili kauzami, jako bylo zastavení nesystémové dotace 5 milionů na podporu festivalu Cinema Mundi, nebo to, že se nám povedlo ve spolupráci s městem a s tehdejší komisí kultury prosadit víceleté granty, které z městské úrovně byly do té doby do roku 2013 pouze jednoleté, tak teď máme tříleté, budou čtyřleté. No a hlavně před volbami posledními do městského zastupitelstva jsme formulovali takzvané několikatero brněnské kultury a nechali jsme, aby se všichni, kteří se ucházeli vlastně o členství v zastupitelstvu města Brna, aby se ty politické strany a ta reprezentace kandidující k tomu několikateru vyjádřila. A vlastně hnutí Žít Brno, které vyhrálo ve městě Brně, tak se k několikateru přihlásilo ve všech bodech několikatera a vlastně z toho titulu jsem byla za Žít Brno nominována jako zástupce odborné veřejnosti do Komise kultury Rady města Brna. Takže v podstatě mám tady teď takovou spojnici jako akademika, člověka velkého nadšence pro kulturu a zároveň někoho, kdo se pohybuje v nezisku v kultuře a teď tedy i je v docela úzkém kontaktu s tou magistrátní strukturou a s uvažováním úředníků. Takže to je váš aktuální nasazení a zájem? Asi ano. No, snažit se nacházet nějaký kompromis, nějakou diskuzní platformu mezi těmi dříve znepřátelenými stranami, dnes už snad nějakým způsobem komunikujícími. Mm-hmm. Takže opět hlavním tématem je to, že je potřeba spolupracovat a že zejména na úrovni měst je určitě důležité vlastně do té tvorby těch kulturních politik zapojovat ty kulturní aktéry. Což je možná komplikovanější na úrovni státu a na úrovni měst, to rozhodně lze. Já bych ještě možná řekla jednu věc. Diskutovali jsme, jestli má mít ten panel v angličtině nebo v češtině a slovenštině. A já jsem se rozhodla, že bude vlastně dobré ten panel mít v češtině a ve slovenštině, a to z následujících důvodů. Vy víte, že jazyk strategického plánování nebo tam ty metodiky vlastně vznikly v angličtině. Já mám vždycky pocit, když jsme na různých konferencích, že dokud se mluví anglicky, tak tomu vlastně všichni rozumíme. Ale potom, když vlastně máme o tom mluvit v češtině, ve slovenštině, že to najednou stává problémem. Mimo jiné i proto, že mnohé materiály v angličtině nejsou dostupné, že mnohdy na těch úřadech vlastně není tak jednoznačné, že si všichni jako v té angličtině něco přečtou. Další moment je ten, že strategické plánování k nám bylo po těch letech, jak tady vlastně mluvil Bohdan na začátku, kdy teda komunistická moc nám to všechno plánovala a vlastně to bylo nějaký nástroj manipulace té moci, jsme to všichni zavrhli a to plánování nám bylo znova doneseno
zvnějšku, řekněme, s čerpáním evropských fondů. Vy určitě víte, vlastně, že každé město, které chtělo čerpat evropské fondy, alespoň v Čechách, na Slovensku to bylo určitě podobné, muselo mít strategický plán. Tedy strategické plánování je k nám, aspoň jak já to vnímám, na úrovni měst, stále něco dovezeného a myslím si, že stále procházíme procesem toho zvnitřnění těch metod, které to vyžadují a navíc ještě se potýkáme s novými tématy toho plánování, jako je veřejný prostor nebo právě kulturní plánování. Takže to je i ten jeden z důvodů, proč jsem se dohodl s organizátory, že budeme mluvit v češtině a ve slovenštině, abychom právě ta témata formulovali v tom našem lokálním kontextu, a to i jazykovém. Tak, posouváme se k následující otázce, co to teda vlastně je kulturní politika z hora a z dola. Nechám Rinky volný, tak hlašte se, kdo chcete odpovídat nebo říct svůj názor na to. Prosím. Michal se hlásí. No, pre mňa je ťažko povedať, že či kultúrna politika sa dá vnímať ako keby samostatne vytrhnutá z kontextu toho, čo mesto chce dokázať ako celkovo vo svojom rozvoji. Čiže kultúrna politika je niečo, čo by malo ísť naprieč plánovaním aj v ostatných oblastiach. Do takej miery, do akej je to uchopiteľné v tých ďalších oblastiach. Častokrát teda akože je veľmi populárne teraz hovoriť o kultúrnych a kreatívnych priemysloch, čiže to automaticky ako keby evokuje ten presah do nejakého ekonomického, akože keď nechceme hovoriť anglicky, zásahu, nie impactu, alebo toho dopadu proste kultúry a kreatívy na mesto z ekonomického pohľadu, ale akože automaticky sa prestane, akože nemôžeme sa vyhnúť ani sociálnemu dopadu kultúry, proste toho, ako kultúra dokáže vzdelávať. Ako kultúra reálne, teda akože napríklad Košic, dokáže reálne fyzicky meniť aj priestor, čo sa týka investičných projektov napríklad, alebo toho, ako ľudia začínajú vnímať verejný priestor. Takže ono, neviem, či sa chceme o tom baviť vo filozofickej rovine, alebo sa o tom chceme baviť vo veľmi praktickej rovine, lebo v praktickej rovine je to, že ten management má svoje pravidlá a proste aj to plánovanie má svoje pravidlá, takže ono sa to plánovanie až tak veľmi neliší od iného plánovania. Vo filozofickej rovine, alebo v tej proste takej meta, kde samozrejme všetci by sme chceli počuť, že kultúra proste musí byť v každom jednom atome, každého jedného strategického plánu, čo by bolo super. Ale tak to je do veľkej miery, okrem toho, že robíte kultúrnu politiku, vy vychovávate ľudí, ktorí proste sú tí decision makeri alebo tí stakeholderi proste v tom celom okolí. Čiže je to také, akože kultúra lomeno osveta, čiže osvetové strediska je veľmi pekný názov. Takže a keď sa chceme baviť o tom, že top down, bottom up, tak ja musím povedať, že Košice sú jeden super príklad na to, akože, povedzme, že to klaplo, hej, do nejakej miery, do pomerne veľkej, s tým Európskym hlavným mestom kultúry, kde reálne ten projekt vznikol dole. Jeho napriek tomu, že to celkom nechápali, ho adoptovali proste vtedajší, nazvime to radní, hej, proste vedenie mesta. A úprimne si myslím, že ho podľa mňa nechápali ešte nejaké 3 roky potom, že čo to vlastne chceme. Ale super bolo to, že nechali voľnosť tým ľuďom, že vzali na seba ten risk, že nešli proste nejakou klasickou formou, ale povedali si, že to riskneme. Samozrejme vždy, akože v tom procese je veľa náhod, ktoré vy neviete dopredu určiť, že vzniknú alebo budú po ceste proste existovať. Keď zoberieme to, že od toho, že Slovensko nemalo vyčlenený budžet na takýto event, ako je Európske hlavné mesto kultúry a proste všetko sme to museli vyrokovať, teda moji predchodcovia to museli vyrokovať na ministerstvách, kde s ministerstvom kultúry sa to dalo vyrokovať jednoducho, takže tam tá politika zhora išla veľmi, ako si myslím aj rozumne, že ten budžet bol rozdelený na dve ako keby línie. Jedna bola podpora kultúrnych operátorov v meste, ktorí sa chcú zúčastniť svojimi projektami na Európskom hlavnom meste kultúry a jedna línia bola priamo určená pre organizáciu a mesto a kraj, ktorí boli zodpovední za, ako keby boli nositeľom toho projektu. Čiže tam to bolo v poriadku, ale čo sa týka investičných projektov napríklad, tak my sme bojovali asi 2,5 roka vôbec o to, aby
aby sme získali spôsob, ako financovať, hej, tie investičné projekty. Čiže tam sme museli, a tu je tá akože skvelá skúsenosť, že čokoľvek chcete, sa dá, hej, len sa musíte dostatočne snažiť. A to je za prvé, a za druhé, všetko, akože nič za vás neurobi niekto iný. Hej. Čiže nie je na mieste také akože ukazovať prstom, že ja neviem, že vláda Slovenskej republiky nemala vymyslený systém financovania, alebo že proste také a také ministerstvo to nedokáže. Lebo oni ako keby tú skúsenosť nemajú, nikdy v živote sa s tým nestretli. Takže je povinnosťou ľudí, ktorí aktuálne riešia ten problém, proste ísť za nimi a snažiť sa presadiť čo najlepšie riešenie. Čiže nám sa podarilo na bruselskej úrovni otvoriť regionálny operačný program, vložiť tam proste novú os, ktorú sme naprogramovali, a vlastne cez to sa financovali všetky investičné projekty Európskeho hlavného mesta kultúry v Košiciach. Keď si niekto myslel, že Európska únia takto položila balík peňazí, že proste nech sa páči a urobte si Európske hlavné mesto kultúry, tak to proste takto to nefunguje. Ono to funguje tak, že oni nedajú nič, oni dajú len ten titul, a keď akože dobre implementujete to, čo ste slúbili, tak nejakých 9 mesiacov predtým vás prídu čeknúť a vám dajú proste Melanie Mercury Prize, čo je 1,5 milióna eur, a môžete to proste použiť na marketingové alebo akékoľvek iné účely spojené s projektom. Ale akože to je to, jak my sme ohli realitu proste na tom top down, plus samozrejme mesto pochopilo, že tá kultúrna politika, respektíve tá kultúra v politickom živote mesta je veľmi významná, a v konečnom dôsledku im to naháňa aj politické body, hej, akože tí ľudia to vidia, ako to funguje. Takže momentálne to je jedna z priorít mesta, aj na úrovni všetkých možných strategických dokumentov. Je to priorita Košického samosprávneho kraja, čiže toho regiónu, tiež na úrovni strategických dokumentov, či je to plán hospodárskeho sociálneho rozvoja alebo stratégie, ktoré oni prijali. A čo je super na tom, že mesto bolo ochotné ako keby prijať stratégiu, ktorú my sme niekedy v roku 2013/14 dali mestu, ktorá vlastne prišla na to, že financovanie kultúry v meste, ono nie je úplne poddimenzované tam. Podľa teda, akože robili sme research, v 2013 okolo 15 až 16 miliónov eur sa použilo na meste do kultúry, ale to musíte zarátať štátne divadlo, neviem koľko, 4 milióny rozpočet, štátna filharmónia a tak ďalej. Prišli sme na to, že ten zlomok, ktorý ide pre neštátnu alebo štátom a verejnou správou nezriadovanú kultúru, čiže nazvime to nezávislý sektor, je zhruba na úrovni niekde 5%. Tak my sme mestu navrhli stratégiu alebo kultúrnu politiku alebo akokoľvek to nazvete, ktorá v podstate myslí práve na tento sektor, ktorá vylučuje všetky verejnoprávne a neviem aké organizácie. Vytvorili sme grantovú schému, ktorá, keď teda sa podarí, jedného dňa bude aj trojročná, možno aj viacročná, zatiaľ bohužiaľ funguje iba vzhľadom na budžet asi, iba na ročných grantoch. Jo? OK. Je ťažké. Kdybyste neslyšeli, tak se hlašte. Ja. My to tak nevnímáme třeba. Čiže v podstate my sme ako keby ponúkli mestu politiku, ktorá myslí na podporu toho bottom-up. Hej. A keď si pozriete na to, ako všetky naše podporné programy fungujú, my sa hlavne venujeme tomu, aby sme vzdelávali a podporovali práve ten sektor, ktorý je nezriadovaný alebo neštátny. Hej. Čiže mesto aj pomocou dokumentov, aj pomocou organizácie, ktorú vlastne akože zriaďuje, respektíve založilo, tak má nástroje na to, aby podporovalo proste bottom-up aktivity. Mm-hmm. A tie potom si môžete pozrieť, akože čo sa deje v Košiciach. Je Tabačka skvelý príklad, kde kraj investoval do nehnuteľnosti, aby neštátne, nezriaďované kultúrne centrum mohlo sa rozvíjať a rásť. A my sme ich zase mali na programe, kde sme im pomohli skladať business plán a tak ďalej. Mm-hmm. Že ako keby celkom synergicky to tam funguje. Tak to si myslím, že krásne konkrétní příklady. Když toho skúsim vytáhnout tú podstatu té otázky a tá odpověď, jaký ten rozdíl mezi bottom up and bottom down? Něco je role města, zřizovat ty politiky, ale zároveň to pro mě zaznělo jako klíčová věc, ten moment toho, že vlastně, protože politická reprezentace na veřejná správa je otevřená naslouchat tomu, těm potřebám zdola, toho, co jsou nějaké aktuální trendy, a je ochotná taky chvíli počkat,
jak se to vyvine vlastně, co to vlastně může dát a nespěchat hned vlastně na výsledek, být ochotná vlastně být nějaké nejistotě, tak může integrovat tu, řekněme, bottom-up proces. Vaše další názory na to, jaký je rozdíl mezi bottom-up and bottom-down politikou, nebo obráceně politikou? Yeah, I'd like to first come back to your first question, what is culture policy? Thank you very much. I'd like to say that culture policy is also about economic development, social development, educational development, urban development. But first of all, before all, and last of all, it's about cultural development. We tend often to forget, especially being pressured by this instrumentalism. This is going for many, many years. In the last, I would say, 10, 15 years, even more, more about this market-based instrumentalism than the social instrumentalism. But this is just like how you say this, you know, thing. It goes a little bit here, a little bit there. Kivadlo, asi v češtině. Yeah, I don't know. Pandora, thank you. So to make this clear, culture policy is about culture, artistic development. We cannot forget that. But also, culture policy can show contribution and cooperation that goes across the sectors. It's also rather stupid to think that we are living in our isolated sectors, that education is there, that the culture is here, and then we are fighting each other for the budgets, etc. We should collaborate, but in that process, we shouldn't be losing what is our main thing, our base, which is arts and culture, because we will end up, you know, counting the numbers of the audiences, counting the bills they paid in the restaurant next door, which our UK friends are doing for many, many years already. And then any discussion about culture, content, artistic production, even social issues. So what kind of groups did you reach? If it goes beyond numbers, then it becomes a problem. Nobody talks about it. Now, the issue between bottom-up or top-down approach. There is no clear bottom-up approach doesn't exist anywhere. There are many clear top-down approaches, exist almost all the place. Yes, we know it. In the cities, regions, Europe even, or European Union. What does it mean? It actually represents the relationship between the state from the one side, state in very general term, and civil society also in very general term, on the other side, or you can call it citizens. Or representation of citizens, or organized citizens. And there are public institutions somewhere there also in between, but usually, as far as I know, somewhere aside, looking what's going to happen and trying to solve things below the table, we say. I don't know if you understand. They don't have to go public, because usually, I'm talking about big national, public, big city, you know, the huge institutions. They have these special positions, and they don't have the need to struggle to do the advocacy. It's enough for them to do the lobbying for themselves, because they're big enough. But the problem is, when we also talk, again, what is cultural policy, what makes the cultural policies, I think there are two main questions. One is very simple, for whom, which has quite complex answer, for whom this and that cultural policies and measures are made, and not that much talked about, you know, from the perspective of the sectors, professionals in the cultures, to the perspective of the citizens in general. And the other question, which is always, which is usually hidden behind some other more fancy ideas, is actually the basic question of cultural policy is the economy, not the economy in a market way, but the economy or the material conditions for the work and the production in culture. The spaces, budgets, salaries policy, etc., etc. No, it's always about the material conditions and then the expectations we can get from these conditions. So when we come to the bottom, the question of bottom-up, top-down. Of course, the question of bottom-up is connected almost solely to the independent cultural sector, mm-hmm. as I explained. Public cultural sector, of course, it depends in which country. We have different systems in Europe, etc., etc. But mostly there where the state, local state, regional, national state, is directly the founder and the owner of the institution, and there is no other
not controlling mechanism, but other mechanism that will a little bit shake this this connection, then there is no need for advocacy and culture policy bottom up, if you like. Also, there have been too many examples. You know, we always love to talk about participation. We even put the participation in some kind of pedestal, and it's even more so in urban planning and this kind of policy. But the problem is, and we all have, as EU members, you know, this nice way to do things, to have these open online consultations about new legislations on this. So we are, you know, over our heads, at least this is the change that happened in Croatia. Before 10 years ago, nobody was asking people about anything. Now there are so many consultations about every legislation, et cetera, et cetera. But who cares? Mm-hmm. Yeah, who cares? First of all, there are too many, so nobody understands what is the importance of it. And second of all, there is no obligation from those in power to do anything with this participation. So why shall I participate in your public consultations when I know that there will be no effect, there will be no dialogue? Of course, we cannot accept that everything proposed in these public consultations would be accepted. But if there is no dialogue, if there is no argument, then I'm sorry, I don't trust that much into the rational arguments, et cetera, et cetera. So it's a matter of power position and how we can position ourselves as independent players or as the cultural players, et cetera, et cetera, to try to influence this power. On the other side, or the beyond the participation, is actually partnership. And I think this is always the most difficult goal, to come into the position when those in power, be it the Ministry of Culture, local Ministry of Culture, whatever, can treat those, or we can have this partnership dialogue, when we respect each other as equals, when we talk about things. And of course, this is almost impossible to do it at a level of total cultural policy, because it's impossible to have total representation of cultural sector. So, but we can do it, as I said it before, point by point. Who are the people, who are the organization we can take into the partnerships with some really specific measures, specific projects, as something as you just represented, and how we can ensure cultural development. And what I believe, and I can give you our examples really shortly, what we started to do first was actually, how can we be partners? You know, there are a few of us, independent cultural organizations, you know how small we are always, and so on and so on. What we did first for many years, establishing our network, our collaboration platform, not national level, local level. Then a lot of different activities of advocating, public conferences, similar things you are doing, everybody does, but with several clear goals where we can say not the total scene, but those who were interested from the independent scene to join the initiative to introduce some changes. So we realized we cannot change the whole system, how the institutions are run, financed from this position at the beginning. We might, if we introduce some other changes. So we'll give you two examples. One is the organization I'm working for, which is not an independent organization, but it is organization of independence, because it's a new model of an institution based on public-civil partnership. So Pogon is co-founded, co-owned by the city of Zagreb and by the local network of youth and cultural organizations called Operation City. What does it mean? It means when we talk about boards, the governance, the director, there is a security mechanism that the director and the board won't be appointed only for political reasons, which is the usual thing in classical institutions. The other important point is that with this institution, there is a space, a venue, that can be run in non-commercial way, because in our environment, if you have the venue, as an independent, you usually have to go commercial because no way you can sustain the cost. Therefore, public money comes and covers this cost in order to protect you from the market failure, etc., etc. So there is a space that works not at a logic of representation of one concrete artistic view or the logic of representation of one organization or curatorship, but as an open platform from programming. So it works differently than the usual institution.
It's an example. For 5-6 years, it has been one example in Croatia, but it goes further. Similar initiatives, Pula, Rijeka, Dubrovnik, etc., etc. It goes further, and it will go even further, and we used also structural funds to lobby for the money for this kind of initiatives would be financed, and that should be called pretty soon. Because what? This motivates local governments. Because, mm-hmm. 12 million euros is there. We should get some of this money. So, you know, it's simple things. You know, we can talk about rational, a big picture, etc., etc., but it's very simple things. And the other example I would like to stress was the initiative that came from the independent sector was to get more money for culture from the lottery funds. I don't know how you have it here, national lottery funds. But not just to put this money again into the Ministry of Culture so that they distribute it in the usual, you know, visual arts, theater, etc., etc., but to establish a new foundation. It's established now for several years, Kultura Nova Foundation, that will work as a kind of, not alternative mechanism, this is important, but as a complementary mechanism to what is financed, the basic programming in culture, so it will give smaller operational grants, some development grants, etc., etc., to the civil society in contemporary arts and culture. So these are two examples of kind of looking at a whole, but working in a particular, really particular strategic plans. Mm-hmm. It wasn't important for us, and I will end with this, sorry if I'm too long. Okay. It wasn't important for us to come with a, you know, perfect document, perfect strategy, and so on, so on. Because, you know, we have so many documents, they're really nice, but yes. But to, you know, to focus when there is an opportunity, so this is this tactical approach. I mean, you can focus on getting the space, and we've been fighting for years and years, and we stop in one moment because, you know, there was no opportunity. But 6 months, a year later, there were elections, here it goes, the opportunity, and you jump in, and you catch this opportunity. But it's, you know, so this is what I'm talking about, this combination of strategic level, so you know 3, 5, whatever, one strategic point you want to achieve, but also ability to act tactically so you can seize the opportunity that comes and even produce a really concrete opportunity. Mm-hmm. And I'll stop here. Děkuji za tento skvělý oblouk vlastně od toho, teda, co je kulturní politika, co znamená, až po ty konkrétní příklady. Mně tam připadá zajímavá jedna věc, kterou Emina řekla, že jednak tady jedna věc je, co je kulturní politika, ale také pro koho se dělá. Tady mít na paměti nejen ty kulturní organizace, které máme zřejmě běžně tady jako v českém a slovenském kontextu, ale i to publikum, tady co to publikum vlastně potřebuje. A potom zajímavá věc, kterou bych ráda vypíchla, takhle právě i v češtině, je, že možná není tím smyslem, jako když vidíme ty velké problémy a ty bariéry, vlastně stát před těmi evropskými problémy, ale z boku vytvářet nové mechanismy, které lépe slouží tomu poli postihují tu potřebnost, jako jsou ty networky, nové grantové okruhy, nové grantové instituce vlastně. Tedy nesnažit se nutně jenom měnit to velké, ale spíše přicházet, a to je na straně asi i veřejné správy a v dialogu s tím občanským sektorem, jak to uděláme ještě jinak vlastně. Tak, vrátím zpátky tu otázku k našim hostům. Co ve vašich očích je kulturní politika, ve vašem kontextu a ten rozdíl mezi bottom-up a případně nějaké příklady? This horizontal definition of the problem, I think it is the best one. So, the platform of the needs and the explanations with strong arguments are very, very important, you know, to talk about some not abstract documents like there are like strategies and so on. For example, in Slovenia we have in the state level, we have a kind of compromise document in a way of strategic goals and so on. It's very abstract. There are too many focuses, priorities in this document and so on. On the city level or municipality level of Ljubljana, it is much more concrete. Now the draft will go, is prepared for the 5-year strategy, next 5 years. And it was prepared with all the cultural operators based in Ljubljana, with the public institutes, with the
experts, with NGOs, with for the first time also the state institutes, because we want, we the actors on the cultural scene, we wanted to have the complete complete mapping of the problems and also something how to change all the situation. But and we when we talk about that, of course, the financing condition of the budgets for the culture on the state level is really awful, because 25% of the money was cut in the last 5 years of the state budget. But for example, in Ljubljana, there was no cutting of the money for culture. I'm talking just about the culture sector, of course. And it is a very good start. So in this document, in the draft of the document, all the public institutes like Kino Šiška, Center for Global Culture is, we must also have our strategic document on the individual level. It's also very important, you know, to have this, because it's not even half abstract. It's very, very concise document with all the finance things, with the employees, with the artists, with programming of the content, with the investments, and all of these things. It's a very pragmatical document, we can say. Mm-hmm. And it must be pragmatical. Mm-hmm. Okay, thank you very much. Co na to říká Brno? Možná i nějaký, pak když jste vlastně pochytila nějaký třeba rozdíl v tom, jak to říkají naši kolegové ze zahraničí a jaká je situace v Brně? Jsou třeba napřed v zahraničí před našimi městy? Já si myslím, že principiálně ta logická nebo ta teoretická linka je stejná, že skutečně jde u té politiky směrem dolů o to nastavení nějakého legislativního a procesního rámce. A aby to bylo funkční, tak je podle mě zásadní to, aby to nastavování legislativního, funkčního a procesního rámce existovalo na základě těch podnětů od spodu. Protože spotřebitelé nebo poptávající nebo i ta odborná kulturní veřejnost v té dané lokalitě nějakým způsobem je schopná popsat tu svou potřebu, prostě identifikovat ty potřeby od spodu. To vždycky funguje, takhle funguje základní logika i marketingová, ptejte se zákazníků, co chtějí. Takže ti, protože jsou v tom daném regionu, žijí tam, mají prostě ty aktuální kulturní potřeby, když jsou schopni nějakým způsobem definovat a mají tu druhou stranu, která je ochotná naslouchat. A právě ta druhá strana, co jde dolů, to bottom up, má zároveň tu mocenskou strukturu, to, že může vlastně nastavit ten legislativní rámec, může zabezpečit to, že se vybojuje nějaký objem prostředků na kulturu, nebo může nastavit získání jiných zdrojů, ne třeba z veřejných rozpočtů, ale nevím, od podnikatelů nějakým systémem pobídek, nebo nevím čeho, daňového zvýhodnění. Zkrátka, ti mají tu moc generovat a definovat hlavně ty zákony, nastavovat procesy a od spodu by měla být ta vůle a ta moc nějakým způsobem to definovat. Ale podle mě je tou zásadní podmínkou to, co říkala Emina, že ta občanská iniciativa by měla mít nějakou legitimní platformu, že skutečně by měla mít nějakou vyjednávací sílu, být nějak formálně organizovaná, aby zkrátka byla vůle a byla i nějaká záruka, že to není argument nebo požadavek jednotlivce, ale že zatím stojí určitá skupina lidí, která artikuluje ty své potřeby a zájmy. Děkuju. Já tak vnímám mírný šum mezi vámi jako publikem, tak možná obrátím teď jeden takový drobný úkol k vám, abychom se mimo jiné i my, že byste už naše hosty poznali, seznámili s tím, kdo je v publiku. Já bych se s vámi ráda seznámila tím způsobem, že se vás zeptám, a vyčkejte, bude to mít tři části, ta moje otázka. Kdo z vás se nějakým způsobem účastnil tvorby kulturní politiky na úrovni města nebo státu? A teď pozor.
přihlášte se ti z vás, kdo se toho účastnili jako politici. A, výborně, děkujeme. Kdo z vás se účastnil jak v roli administrativy, veřejné správy, jako úředník, řekněme. Výborně, dva, výborně, skvěle. Tři, čtyři, ještě pět, šest, vynikající. A kdo z vás se té tvorby kulturní politiky na úrovni města účastnil jako ten, řekněme, kulturní aktér nebo občan? Aha, zhruba 6, 7, 8, tak to už je velké množství, 9, 10. Tak a teď, když řeknu všechny ty tři skupiny dohromady, kdo z vás se něčeho takové účastnil v Bratislavě? Takže jako občan, politik a úředník v Bratislavě. Kulturní politika, kulturní plánování. 5, 6, 7. Výborně. Tak děkuji, máme nějaký přehled o tom, tedy, jako, jak jsme na tom s kulturním plánováním a v jakých rolích. A já bych v tomhle směru hnedka navázala. A chtěla bych se našich hostí vlastně zeptat, abychom to trošku shrnuli, jaké tedy vlastně jsou ty, možná to je taková trošičku šťourová otázka, pojďme skutečně zkusit říct, jaké jsou ty, že tady byly nějaké skutečně jako excelentní příklady, Košice, Evropské město kultury, Emina se svojí velkou iniciativou, momentálně ovlivňující vlastně i evropskou úroveň, Ljubljana jako město, které má, dokonce neškrtalo peníze na kulturu, ačkoliv se všude škrtalo, Brno, kde vlastně ty bottom-up iniciativy nějakým způsobem dokonce dosáhly zastoupení v zastupitelstvu města. To jsou nějaké excelentní příklady, ale já ze své zkušenosti z České republiky, z těch krajských, ale i z těch nějakých regionálních metropolí nebo těch menších, ta zkušenost je jiná. Chci se zeptat, abychom i pro tady ty případy pojmenovali ty základní problémy, tak jaké vy vnímáte, jsou skutečně ty základní problémy těch kulturních politik? Já to vykopnu velmi provokativně. Já si myslím, že jeden z těch základních problémů na úrovni měst je ten, že vůbec nejsou ty politiky. A případně navažte a doplňte mě. Jaké jsou ty, skutečně jednoduše říct i pro naše publikum, v čem jsou ti zakopaný psi? A jako skutečně jenom ty problémy, potom se vrátíme znova jako tomu, jak to může měnit, už tady i mnohé příklady vlastně zazněly. Tak to zkusme. Prosím, pole vaše, začněte, kdo chcete. Emina? Well, my immediate answer would be, and I'm sure it goes for Croatia, I guess it goes also for here, would be something which I would call institutional innovation rather than reform. It is a reform, but I don't mean privatization. We just talked about with Vesna and before. It's really institutional innovation, not just at a level of management, you know, how you do your budgets, how the salaries are managed, it's important, but also at a level of the missions and how these institutions work in a twofold role, which I think they should have, and they are losing it in many cases. One is their role towards the citizens, mm-hmm. how they communicate with the citizen, how do they the programs for the citizens, how do they integrate the citizens. I mean, it's very general, but, you know, very specific groups, et cetera, et cetera. How are they part, becoming more and more part of the community? I'll tell you example of one of the museums in Zagreb, not to name them, but, you know, on one side, they're working with a project with, let's say, some urban subgroups like skater, you know, those who are the skateboards. But when you came to that museum, the biggest sign you see first is forbidden for the skateboards. So this tells, it's a joke, but it tells a lot. It tells a lot about the institution because of the model, how they are built and how they are used to. And this is, really contemporary, rather, let's say, almost progressive institution. Is how did they stay too close in their safe environment, and they don't care really about what is happening with the citizens. I don't think the solution is to push them on markets, because they've been trying, in Zagreb, what they did, they cut the most of the budgets of cultural centers, like community centers, and expected them to earn money on markets. So what you have as a result, you have aerobics, yoga classes in this cultural center instead of artistic and cultural activities. Of course, because they don't, I think it's obvious. The other thing what means institutional innovation is also how are these institutions taking care or being proactive and progressive about the artists
in their field. I will mention again Museum of Contemporary Art, let's call it in Zagreb, but there are so many examples, so sorry. What do they do in order to communicate with the artists, to support the artists, to push them further? They don't do much. Because the institutions are even structured in such a way, but it's also the culture of how you run your institutions, that they don't care much about either the citizens, either the artists, but they care mostly about their jobs and representation in public. You know, big PR, marketing, etc., etc., and everything stays here. I think the institutions are key also for responding to the needs and issues and the problems of independent sector. Because if it happens, which you can hear many times, that we turn down the institutions, that we, you know, cut all their budgets, we ruin the museums, the operas, etc., etc., then it is super naive to think that all that money will spill over to independence. Of course it's not. It will end up with this, that the money for culture will more or less disappear. So my crucial point here, if we talk about culture, we have to talk about concrete solutions, but in the same time, we shouldn't think about only about part of the sector, and we should also think about the needs both of the citizens and of the artists. And we should fight in our way as a cultural operators, or whatever you want to call them, call us activists, I don't know, people in culture, to fight for the position to come into the partnership relationships with those in power, politicians, administration, etc., etc. And there are many ways we can provide this. And this is not just I want the power, you know, and mm-hmm. then the politician says, yeah, go to the election and take the power, mm-hmm. of course. But it's more about this, what you've been just saying, that there is experience, that there is knowledge and expertise that can really, really help. And the final third point is, let's try to be frank when we do the cultural policies. Let's try not to pretend that we are solving, you know, too many. Rather, let's focus on three or five things and try to solve them locally. And sorry, one more thing. I'm saying final again and again. One important issue is also how we can be focused on what is happening locally, especially we talk about cities, even smaller environments, but in the same time, keep our interlocal, not international, connections with other cities, peers in Europe and beyond that. I think it's very important, even at the level of advocacy and policy making, although cultural policies are, according to the principle of subsidiarity, a matter of local and national levels, mm-hmm. to build this kind of connections, to share this experience, to organize meetings and to support each other in order not to improve culture, but to sustain it together, as to sustain mm-hmm. culture as we think, you know, cultural sector as free education, free health mm-hmm. insurance, etc. Děkuju. Michal, co si myslíte vy? Emina nakladla několik problémů, vlastně instituce a jejich změna, potom ten networkování a ten ta lokální úroveň a hlavně ten moment toho, že neničit nebo nebojovat za zrušení velkých institucí, ale protože potom ty peníze by pravděpodobně šly do jiných oblastí rozvoje než do té kultury. Michale, jaké vy vidíte problémy, případně jaká řešení na tom středoevropském kontextu? Bavíme se o tom, jaké vidím problémy při tvorbě kulturních politik. Ano. Tak já si myslím teda, že politika ako taká by mala byť vizionárska, hej? Čiže ona predpokladá svoju existenciu, respektíve existenciu svojich nástrojov v dlhodobom nejakom horizonte, ale v prvom rade by mala byť informovaná, čiže mala by vychádzať proste z nejakej reality, ktorá je jednak pre ktorú, pre tú realitu proste tá politika je nastavená. Čiže a toto vidím ako jeden extrémny problém proste pri nastavovaní politik, že povedzme si otázku, že či existuje ongoing, čiže ako trvalo bežiaci proste výskum, respektíve evidence base, že či tie politiky proste, ktoré či už na úrovni štátu, alebo regiónu, alebo na úrovni mesta sa proste realizujú správne pre správnych ľudí so správnymi KPI, key performance indikátormi a tak ďalej, že či je nejaký konzistentný výskum,
alebo mapping toho, čo existuje v kultúre, pre koho sa to v kultúre realizuje. Či je to na úrovni mesta, ako sa, samozrejme, oveľa jednoduchšie je to urobiť na úrovni mesta, hej, že je to menšia mierka. Či to existuje na úrovni štátu, sa pýtam, akože zhruba, hej, ale že, či je to dostatočné, to neviem. Čiže ja si myslím, že to je, jeden problém je, že sa vychádza skôr z takej dojmologie ako z reality. Druhý problém je, že akože, napríklad, hej, že keď sa bavíme o participácii, tak to je tiež ten nástroj ako taký, ja neviem, či to zderivovalo proste v našich geografických proste podmienkách, ale mne to skôr príde tá participácia, akože je to forma prezentácie. Mm-hmm. Že keď, neviem, či ste niekto boli na participatívnych nejakých mítingoch organizovaných, ja neviem, akýmkoľvek ministerstvom, tak je to, že oni majú dokument proste, ktorý existuje, vám ho pošlú proste. Väčšinou, keďže sú neinformovaní, tak im, tak nevedia, čo majú presne robiť. Čo ako sa im ako nemôžeme čudovať, samozrejme. Nechcem teraz nakladať žiadnej proste vyššej moci. Tak im to všetko proste mešká. Takže proste, keď oni musia urobiť to participatívne stretnutie, takže vám to pošlú, ja neviem, keď máte šťastie, tak týždeň pred. Hej, je to dokument, čo má 200 strán. A teraz participujte. Hej. Že vy ste, predpokladá sa, že ste odborník v nejakej oblasti, povedzme. Takže máte pracovný deň. To sa tiež predpokladá. A teraz zrazu prijete na to stretnutie a oni v podstate všetko, čo sa po vás žiada, je, aby ste povedali, že áno. Hej, lebo už proste to musí skončiť, musí to ísť niekde inde. Hej, čiže to, tento proces participácie asi nie je úplne akože to, čo by sme si predstavovali. Nechcem nikomu krivdiť, možno, že tu v Bratislave to funguje oveľa lepšie, alebo proste sú nejaké ministerstva, ktoré to dokážu oveľa lepšie, ale to je moja skúsenosť osobná. A čo ešte nefunguje? No, primárne nefunguje to, že tá všeobecná awareness, v podstate vy ste kultúrny sektor, alebo kreatívny sektor, alebo akýkoľvek iný sektor, ktorý by mal riešiť tú advokasi, to zase neviem, aký je len slovenský, lenže prídete no, lobovať, hej, niekde a tí ľudia vám nerozumejú, o čom rozprávate. Že tam je ten ako jazyková bariéra, že ne, že by nevedeli slovensky, ale proste vôbec, lebo nemajú žiadnu skúsenosť, hej, že im chýba autentický zážitok, ako keby, že čo tá kultúra, tá kreatíva dokáže. Toto neviem si predstaviť, ako to prekonáme, hej, že umeleckými intervenciami na rôznych úrovniach, ale to máte to isté, keď prídete do súkromného sektoru, prídete do firmy sa baviť s firmou, že o čo ide a oni akože, že a vy nechcete sponzoring, že nie, hej, no tak potom čo chcete, hej. Dám trochu nahlas, Michal, ešte nahlas. To je také, že by som povedal, že je tretí problém je jazyk, hej, že je veľa stakeholderov, ktorí sú potrební k tomu, aby tá politika bola úspešná a úspešne implementovaná, ale tí stakeholderi nehovoria. Už keď sa stretnú, že máte to šťastie, že sa všetci stretnú, tak tam proste sú štyri minimálne rôzne jazykové ako keby rodiny. Hej. Ja myslím, že Michal to skvěle pomenoval. Řeknu to stručne. Chybí nám data. Veřejná správa nemá dostatek kapacit, řekněme, know-how k participaci a potom rozdílný jazyk. Já si myslím, že toto jsou věci, které se dají řešit na úrovni veřejné správy rozhodně. Protože co to znamená? Znamená to budovat kapacity, tedy konkrétně lidské zdroje, nějaké, ale hlavně ty lidské zdroje, nějaké i finanční zdroje a know-how, proto ta data sbírat. To veřejná správa běžně umí v oblastech, jako je, já nevím, životní prostředí, sociální prostředí, školy. To prostě běžně veřejná správa dělá. Tak proč by to nedělala také v kultuře? Proč ne? Ještě jednou dořeknu. Participace. Musím říct, že v Praze je to velké téma, taky kdy participovat, kdy to má smysl, kdy nemá, kdy to je spíš ta prezentace a PR veřejné správy a kdy to je, skutečně chceme ty lidi zapojit. Zřejmě tehdy, když ta data sbíráme, ne až tehdy, když už máme hotový návrh té strategie. A potom jazyk. Mám tady krásný příklad. Byla jsem minulý týden na takové snídani, business snídani, kterou pořádal Institut plánování rozvoje s hlavní architektkou Kodaně a jsme se jí ptali na to též. Jak to děláte, abyste našli stejný jazyk s těmi politiky a tím business sektorem? A ona říká, no jednoduše.
Mojím hlavním úkolem je být tou překladatelkou z toho odborného do toho laického jazyka a vzdělávat každou veřejnou správu nebo i novou politickou garnituru, která nastoupí. Mým hlavním úkolem je zorganizovat různé výjezdy, klidně celé rady města, například na Bienále do Benátek, aby jsme se tam měli poučit o tom, co se kde děje, jaké jsou trendy, jak to my můžeme řešit. Říkala jeden krásný příklad, říkala, je to tady jakoby z toho, řekněme, urbanismu. My jsme teďko jako Kodaně stavila na tom, že jsme rostli, byl čím dál tím více prostoru pro bydlení ve městě a protože měli jste jako víc metrů čtvereční na člověka v bytě a my jsme zjistili, že to je neudržitelné, že v podstatě, když budeme růst tisíc lidí ročně nebo i víc, tak to je neudržitelné, tak jsme jeli do Japonska s celou radou města podívat se, jak to Japonci dělají, jak bydlí na méně metrech čtverečních. To znamená, že vzdělávání, kapacity pro sbírání dat a know-how pro participaci. Pardon za, teda, za ten i můj takový shrnující vstup a dávám opět slovo našim speakerům. Monik, máte něco z Brna? Z Brna, něco z Brna? Tak já si myslím, že možná tím snad dobrým příkladem funkční participace, doufám, bude teď taková inovace na poli toho kulturního plánování, se kterou přišel náměstek pro kulturu Matěj Holan. A to je, říkáme tomu, kulturní parlament. Máme tady i zástupce, teď člověka Viktora Pioreckého, který bude mluvit na tom dalším bloku a který je vlastně na úrovni města Brna zodpovědný za to, aby ten kulturní parlament se dobře rozjel. Ale co to je tedy ten kulturní parlament? Mělo by díky kulturnímu parlamentu docházet k dialogu a k setkávání se lidí z té kulturní veřejnosti po svých specifických oborech a měli by formulovat svoje představy, cíle, vize, jaká je jejich, co by vlastně chtěli od kulturní politiky města Brna. Očekávají se v podstatě takové tři role toho, že něco se bude řešit právě s úrovní veřejné správy, s úředníky, pokud to bude vyžadovat nějaké směrnice, nějakou legislativu, zajištění financí. Jeden úkol, něco se bude moct vyřešit hned bez nějakého zásahu, jenom se prostě zjistí, že to jde, jenom je třeba nedostatek informací. A třetím přínosem předpokládáme, že bude takové síťování mezi lidmi z různých oborů kultury, protože si myslím, že pro formování těch kulturních politik je potřeba taky získat jakýsi nadhled na to, že nejenom ten můj obor je důležitý v kultuře. Toto tady taky zaznělo od přispívajících do diskuze, že zkrátka potom, když už dostane nějaká občanská iniciativa nebo ta kulturní obec v určité oblasti slovo je vyslyšena vlastně, nebo je jí nasloucháno, tak tam často to sklouzává k tomu lobbingu, ono mm-hmm. v zásadě logickému, protože ten materialistický individualismus nás zkrátka provází a je to lidská vlastnost. Ale pro formování teda nějaké té dlouhodobé vize a toho záměru je asi potřeba i od těch lidí z kultury, kulturních pracovníků, potřeba toho nadhledu a toho, že prostě možná pro některý region je potřeba v tuto dobu upřednostnit něco před něčím jiným. A mm-hmm. tolik asi za Brno jako inspirace s tím kulturním parlamentem. Pochopitelně mm-hmm. nevíme, jak to dopadne, ale říkáme si, že by to mohlo vyjít. Mm-hmm. Myslím, že se dotkla krásného tématu a to je ten, řekněme, individuální lobbying, ten, řekněme, spíš zákulisního typu a ta advokace, o které mluvila Emina. A to, že ta kulturní obec se sama musí naučit vlastně nechodit za těmi politiky individuálně, ale formulovat společné zájmy. To si myslím, že je velice klíčový moment, který v našich krajinách je skutečně v tom momentě toho učení se tomu. Tak, opět slovo dávám zpátky ke konkrétním příkladům, prosím ještě Ljubljanu. Tedy co, jaké problémy v kulturní politice jste vnímali a jaká máte aktuální řešení, nebo jak to vypadá? Nebo komentář k tomu, co proběhlo. Yeah. Maybe some keywords were already spoke. I think the participation and dialogue in different way of thinking, of mentality of the people who are the leading
man of the some public sector institutions in culture or even in NGO sector. We have, I can see things about that if the people who are the leading, the leaders of some concepts and of institutions and so on, and there's no differences between the public and NGO sector. Mm-hmm. It depends of the people who are the leading their houses, their projects, their programs, and so on, so on. Their venues, their buildings. And in Ljubljana, in Slovenia, we have the same problem like you have. Mm-hmm. We have some people who are leading houses, and they want to innovate the contents. They want to have the best team around themselves. They want to be the open spaces, the open places, the open venues for all the people. Yes, they, Kinošiška, for example, is open from the 8 in the morning and till the late night every day. So you can come there and to participate, and to participate also, of course, also in contents and so on. Mm-hmm. It's a kind of incubator, it's a kind of platform, it's also the co-working place, it's the project place, and so on and so. So we are also focused on the young generations in different ways. We have projects in the field of music, for example, for young bands, to promote them also on the stages all over the Europe. We have the visual program, mostly made by the young unknown artists, and we also export them, you know, in different venues all around Europe. Mm-hmm. We have many workshops, we have many debates like this, like cultural politics, operative cultural politics. I think it's very, very important, you know, to have such as debates. Just to clear some decisions, you know. So, I think the culture, and of course the arts, if we are talking about culture, mostly we are talking about arts too. We cannot just say the culture is all thing. I think the arts is the differentia specifica, you know, when talking about some real concepts. It must be the art must be like it was before, you know, the space of the freedom, and the freedom mm-hmm. space. It must be also all the places like this. I suppose it will be. It is a kind of beautiful connection with Kinošiška, for example. Kinošiška became a real project with one initiative money, which was given from the Norway grants. Mm-hmm. So uh-huh. It is a symbolical way of, you know, of thinking. It was more than 10 years ago. Mm-hmm. Yeah. So yes, I believe, you know, I believe also in networking. We have all over the Europe, we have the same problems, but we have the problems with the same people. Mm-hmm. Yeah? Mm-hmm. Možná, než teďko už pomalu nasměřuji mikrofon pro vaše dotazy, se dovolím ještě vytáhnout z tohohle příspěvku krátké shrnutí. Jednak, že samozřejmě možná na západ od našich hranic veřejná správa má lepší znalost toho, co to je kulturní plánování. Delší dobu zbývá data. Vůbec umí plánovat strategicky, dlouhodoběji, kontinuálně. Ale co teďko řekl Simon, je, že možná v něčem, v té změně, co je potřeba udělat s institucemi, jak potřeba zapojovat veřejnost, jsme na tom všichni v Evropě stejně, no podobně. A potom ještě druhá věc, kterou bych ráda řekla, je ta, že taky, co zmínil Simon, že samozřejmě je potřeba rozlišovat, a to taky v našem kontextu je podle mě ještě věc debaty, strategii nebo kulturní politiku pro umění, kde, jak tady bylo zjevně zaznělo, umění musí zůstat svobodným prostorem pro vyjádření a pro inovace, a které ale nikdo nemůže naplánovat.
Takže to hájemství toho svobodného prostoru je klíčové. Ale samozřejmě potom je ten moment toho, řekněme, zadání. Co má ta kultura v tom městě dělat? Jak má přispívat k jeho rozvoji? To už je ten moment té instrumentalizace kultury, jak o tom mluvila Emina. A pak se ptáme právě po těch ekonomických dopadech a sociálních dopadech a tak dále, dopadech na vzdělávání. Ale je skutečně třeba to rozlišovat, abychom potom nepřišli o ten svobodný prostor v umění a zároveň neměli, řekněme, málo zadání pro instituce a další v tom, co mají za ten veřejný rozpočet v tom městě vlastně dělat. A myslím si, že v našem kontextu skutečně je zatím stále obtížné rozlišit strategie pro umění, kreativní odvětví, rozvoj komunit a tak dále. To bych takový možná dala závěr. Máte k tomu něco, ještě něco dodat nebo mohu dát hlas publiku, které si jistě formulovalo otázky v průběhu a bude mají spoustu, bude začne jako na nás tady sypat. Would you like to add something? Otherwise I will give the voice to public. OK. Takže přátelé, myslím si, že my jsme tady hodinu a čtvrt se pokusili vám dát jakýsi overview, jste úplně už vyřízení. A proto je to teďko na vás, rink je volný. Mám tady